Námořní jachting, tak jak ho známe v té formě, většinou znamená, že ta loď je více posádková. A tam je v krystalické podobě ten mikromanagement, který prostě člověk potřebuje i v tom životě, protože je potřeba prostě ty lidi synchronizovat, motivovat a pozbuzovat k tomu výkonu. Takže není lepší trénink na takovouhle věc. Pro manažery je jachting vynikající ukázkou toho, jak fungují procesy. Mají to všechno hezky vlastně na jednom místě, vidí, jak když se kdekoliv cokoliv zastaví, zadrhne, nefunguje, jaký to má dopad na celou obsluhu procesu, jak funguje efektivita, to všechno jsou velmi krásné ukázky toho, jak to funguje. Doporučuji, přijďte si to vyzkoušet, krásně se to dá potom aplikovat ve vaší manažerské praxi. Já jsem se o něm dozvěděl tak, že jsem potkal jednoho skvělého člověka, který je Jirka Koleňák, a ten mě tak s obrovským nadšením a vlastně s takovou obrovskou radostí oznámil, že jede na další regatu, Newton Cup, a řekl jsem, že bych chtěl jít taky. A Jirka s velkým nadšením mě přihlásil, takže tak jsem se sem dostal. Je to pro mě velmi srdeční záležitost a vlastně žiju Newton Cupem celý rok, protože o něm hodně mluvím s našimi studenty, zejména v postgraduálních programech, a snažím se jich sem co nejvíc přivést. A myslím, že se nám to daří, protože ta komunita velmi hezky roste. Tak o Newton Cupu jsem se dozvěděl asi tak před 14 lety, kdy jsem studoval Newton a říkal jsem si, že by to byla dobrá životní zkušenost potom, co jsem potopil jinou loď, takže bych se to mohl naučit, a ten Newton mi dal prostor se to pomalinku, hodně pomalinku učit. O Newton Cupu jsem se dozvěděl tak, že vlastně před 3 roky v rámci studia MBA na Newtonu jsme měli možnost vyrazit na Newton Sea Challenge, což byla taková jako relax výška na plachetnicích, no a tam jsme pak postupně jako s kamarády a s týmem poskládali posádku a vyrazili jsme na Newton Yacht Cup. Newton Cup jsem se dozvěděl díky programu MBA na Vysoké škole Newton, kde jsem na Xtreamu potkal Petra Krauza, našeho admirála, který mě před 3 lety pozval poprvé na Newton regatu. Určitě doporučuju, protože tohle člověk jen tak nezažije, hlavně když jsou třeba horší podmínky, tak je důležité držet spolu a nějakým způsobem fungovat i v těch horších, vypjatějších situacích, takže určitě jednoznačně doporučuji, to jde každý zkusit. O Newton Cupu mi řekli kamarádi a přitáhli mě sem, přestože jsem neměl se závodním žádné zkušenosti. Takže to byla vlastně moje první regata v životě a ještě jsem měl jako kapitán. No a skončili jsme samozřejmě úplně beznadějně poslední, ale hrozně mě to začalo bavit, takže od té doby jsem jezdím vlastně každý rok a jako je to o tom, že se učím a myslím si, že se to jako daří. Uvědomil jsem si, že mi chybí ty věmy, ta síla těch živlů, ta síla toho týmu, toho všeho, co se tady děje, ta vlastně vypadnutí z běžných jako struktur, z běžných vzorců a možnost chvilku být v něčem, co je úplně jiný. Určitě to byl seberozvoj, zatím jsem přišel na to studium MBA se posunout a tohle z toho beru jako po Xtreamu další posun jako dál v tom osobnostním rozvoji a v rozvoji jakoby komunikace s těma lidma. Já jsem začala na Newtonu studovat MBA a někteří moji spolužáci mi říkali, že vlastně se sem chystají jet, tak se k ním tak nějak přidala. Z Newtona cítím skvělou atmosféru a skvělý lidi a chtěl jsem být součástí této party. Je to velký adrenalin a začátek nový životní etapy. Tak já už jsem letos po druhý na Newton Cupu. Už když jsem přišel na Newton, tak jsem si hnedka všiml na sociálních sítích, na Instagramu, videí skvělých tady z Newton Cupu, z jachet, prostě regaty úplně nádhera, tak jsem si říkal, že to prostě chci vyzkoušet. Tak když měl shrnout Newton Cup, tak je to prostě o komunitě, adrenalinu a zábavě. Všem bych vám chtěl vzkázat, ať seberete tu všechnu odvahu, protože ta akce a ten adrenalin a ty nová přátelství za to určitě stojí, takže přijďte. Rozhodně neváhejte, je to drama, radost, poznání nového, určitě stojí za to. Pokud nic neumíte, vůbec to nevadí, my vás zařadíme do skupiny, která už něco umí, aby vás mohli nějakým způsobem provést tou prací na té lodi, abyste možná třeba i v budoucnu potom mohli na nějakou regatu jet a být platnými členy té posádky.
kdyby náhodou to nestihlo, jsme tady ještě my a zase vám prostě pomůžeme v tom se víc a rychleji začlenit.